vítám vás u dalšího dílu z naší série Culturecraftu a už jsem se omlouval v minulém videu, ale chci se omluvit znova. Já jsem, nebo jinak, Windows 10, vždycky když vypnu a zapnu počítač, tak mě přepne hlasitost mikrofonu a já si to vždycky musím ručně zvýšit. A v minulém díle jsem na to zapomněl, tak to se moc omlouvám, ale v minulém díle jsme postavili ten heat generátor, ať si to nějak schrneme. Ten heat generátor se kraftí takhle. Tak. Teď jsem se ještě vzpomněl, já na chvilku se na něco podívám a hned se vrátím. Tak doufám, že je všechno v pohodě, když tak, no snad jo. Kraftí se to, tady ten heat generátor z enriched iron. To se dělá buď to z tinu, nebo z kopru, dustu, nebo z redstoneu. A ten copper dust se dělá tak, že se sem dá buď to orečko, ze kterého jsou vždycky dva dusty, anebo už vypálený, jakoby vypálený ingot a z toho je jeden dust. A to když vyrobíte ten enriched iron, tak potom to vysmeltíte, vypálíte čímkoliv. A udělává tam vám to ten enriched alloy. A to je vlastně všechno, ten osmium ingot, to se dělá, že se buď to vypeče osmium nebo osmium dust, který se dá získat vymacerováním. A do čeho se dneska pustíme? Dneska bych chtěl se pustit ještě než sem dáme lávu, aby to vyrábělo víc energie a nemuseli jsme sem dávat dřevo, tak se pustíme do vycraftění cuby. Jo, ten macerátor mě tak štve, to dělá strašný hluk. Ještě, že jsem sem dal to open blocks, tak potom si vycraftíme sound muffler a ten tady bude stišovat ty zvuky. Protože já si nechci furt přehazovat zvuk, protože otevírání 6.3 by mělo být asi normální, ale ten macerátor dělá dost velký hluk. Si to stlumím, snad jste to vlevo nahoře viděl, jak jsem si to stlumil, snad to není moc slyšet. A my si vycraftíme tuhle tu basic, pak tohle je úplně ta nejlepší, tam se vejde 100 megajoulů a sem se vejde... sem se vejde 100 megajoulů a sem se vejde 5 megajoulů. Takže to je docela rozdíl. Tady to jsou prázdný, jo. Tak si vycraftíme tuhle a co na to budeme potřebovat? Jo, já jsem zapomněl, no jo. Vlastně v minulém díle jsem se vás ptal na steel, jak se kraftí. Ale já jsem si to nakonec našel na Wikině a ještě jsem vám ukazoval, že mechanism, Ctrl-Alt-V, jo, tady gumový náramek jsem přejel přes gumu a zapištilo to, to neprdím, nebojte. A mechanism, a myslím, že se to jmenovalo Metallurgic Infuser, si musíme dneska vycraftit, aby jsme si mohli udělat steel. Takže potřebujeme dvě furnace. Tady si najdeme. Tak. Tak. Dvě furnace. Tak. Ať se nám to tam znova nepoloží do toho craftingu. Si dáme sem. Potom potřebujeme z technického tady to. Ten enriched alloy. A jako další potřebujeme iron. Tak vložíme si to sem. Metallurgic infuser. Jo, takhle. Takže co? Jsem se spletl ještě. Osmium. Fakt. Control circuit. Aha, já potřebuji ještě. Tak budeme vypíkat. Jsem si nějak nevšiml. Vypečím třeba 4. Se nikdy nestratí. A tady dřevo, tak. To teďka nemusím vypíkat. Třeba vypít tohle. Tak. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že ano? Super. A Metallurgic Infuser. Jo. Fakt na Wikině se to dělalo jinak, no to je jedno. Tam mají asi ten, no, jak se to jmenuje, doháje. Tam mají, no, ten recept mají prostě asi na novější verzi Minecraftu.
Tyjo, to bylo pěkně rychlý. No super. Tak, tak. Dva potřebujeme, že ano. Tak, dva sirkety. Ono se to nikdy nestratí, tohle to, takže. Proč to dávám do tady toho inventáře, když to chci sem. Tak, a to už je všechno. Takže sem dáme to, sem dáme pec. Sem dáme. A uprostřed byl redstone, ne? Že uprostřed byl ten, jo, určitě. Jsem si myslel. Tak, já doufám, že není slyšet to moje klikání. Doufejme. Tak, Metallurgic Infuser. Pak jsem vám ještě ukazoval u těch univerzálních kabelů, nebo u těch kabelů, že tady to je na kyslík a vodík. Já jsem říkal, kyslík a helium, to jsem blbej, tam není he, tam je vodík, to mě pak došlo, jsem to dával do videa. Pak tady ty univerzální kabely, to je i tenhle stand, to máme Minecraft Jouly, to je Buildcraft, Jouly, Mechanism a EUčka, to je Industrial Craft. A pak tady máme milibuckety, to je na vodu. A jeden milibucket je milibucketů je jeden bucket. A kam dáme ten Metallurgic Infuser? No, já bych ho dal sem asi. Nad to. Sem dáme chalk. Jo. Nádhera. A teďka... Teď si nejsem jistý, ale myslím, že se to dělalo. Z těle těch... Ne. Iron a uhlí. Myslím. Uhlí potřebuju, zkusíme to jenom na test, vím, že uhlí tam musí být. Si jsem na 100% jistý uhlí pavouku. No. Jo. Jak ti to tady nenastoupalo? Asi málo uhlí. To byl mrávenec, ne pavouk. Co pak tady děláš? Jsi ke mně přišla na popravu? No. Žádná škoda. Jsem přišla schovat, jo? To je buglí? Já se podívám na ten recept, na, jak to bylo na ty Wikipedii a hned se vrátím. Tak už vím, ale dělám to malinko blbě, já jsem si to myslel, že to tam bylo tak. Protože když bych tam dal uhlí a iron, tak by jsem udělal tady ty enriched irony, ale my potřebujeme enriched irony z nich udělat ten steel. A myslím, že nám to udělá steel dust. Tak, když si to dáme sem, dělá to něco? Je vidět, že do toho jde, ale tady jsou všechny ty recepty, jak kompresor karbon. Ne, neříkejte mě, že budu potřebovat, no samozřejmě, ne. Tak tohle je to nějaký, asi tady recepty, nevím, zdá se mě to nějaký buglí, ale tak steel dust máme, no, super. To je božský a když máme recepty, tak to nechápu. Tady by měla být vidět, že jsem tam dal uhlí. Když se podíváme do těch receptů, tak tady je to a ono se teda asi dělá s tím kompresovaným karbonem, ale vím, že to jde i s uhlím, tak jestli jsme to nějak obtírali nebo něco, to je jedno. Rozumě to dám vypít a Basic Cube, takže steel casing, na to potřebujeme 1 osmium doprostřed. Koukám, budu potřebovat i vypít nějaký tyhle ty. Ona, aha, proto to bylo tak nahlas do háje. Já se omlouvám, pokud to bylo nějak nahlas, moc, že, doufám, že mě to nepřekřikovalo.
jsem se teda toho všimnul dost brzo, ale to je jedno, nedá se nic dělat. Tak poslední, pojď ke mně rychle. Tak. To si vycraftíme. A máme steel casing. Potom si vycraftíme redstone a zlato. Zlato. Já myslím, že by to stačilo, tak si něco ještě rozděláme. Pak tohle a redstone. Tady v těch nevím, proč mi nejde používat otazníček, ale to dáme tak. Tak. Shift a otazník. Máme na jeden. A teďka. To se peče docela rychle. Tak. Tak. Ne. Musím shiftem. Tak a shift. Potřebujeme jenom tak. Na jeden to chcem. Super. A redstone. Mám lapis. Neříkejte mě, že nemám. Já nemám lapis. Tak do háje, proč se pouštím do ničeho, když na to nemám lapis. A nebo. Ne. To jsou pak ty další kuby. A na tu první potřebuju lapis. Jak se dá udělat lapis lazuli, jestli to nějak tady půjde. No, tak to nevím. Ach jo. To je docela dost brutální fail. Jsme to skoro měli, ty krása. No. Tak aspoň malinko ze steku si tam půjdeme zabít jednoho týpka, budeme mít aspoň železo a ty kráso. Tak touhle chvíli asi už víte podle popisku videa, nebo teďka už znáte popisek videa, ale díky tomuhle víte, proč se to tak jmenuje, to video. Tak, ou. To jsem měla u sebe železo, nebo toho z něj padlo tolik. To má looting. Wow, to je docela dost. No tak dobrý, no. Tohle nic nevycraftíme. Do háje. Mě nenapadlo. Tohle je teda jako macerátor, ale my bychom si mohli vycraftit místo toho. Ne, to už nestíháme. OK, to je jedno. Tak jsem vám aspoň ukázal, co jsem chtěl a máme rozkraftěnou jednu kubu. A já se s váma loučím. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte like, koment, odběr. A pokud se vám to nelíbilo, dejte 3 lajky. 2 nemůžete dát, protože to byste dali jeden like a druhým byste to smazali, takže 3. A ahoj!